Tak já jsem doma, Nelenka je ve škole, takže začíná rošáda doma. Zapomněla jsem si doma kameru, takže to točím na telefon. Každopádně Nelenku byl zub, takže jedeme k zubaři, nebo už jsme tady u zubaře. Je ještě venku tma, nesnáším tady ty brzký rána, kdy je ještě tma za tmy ven a za tmy, jako za tmy do práce a za tmy z práce domů. To ty se bojíš, zlato, pipi. Nelenka se hrozně bojí, že jí budou trhat zuby a přitom jí vysvětluju, že doktor je tady od toho, aby pomáhal a od bolesti a ne, aby způsoboval další větší bolest. A pokud nějaká bolest nastane, tak je pouze krátkodobá kvůli tomu, aby pomohl od té velké bolesti. Nelínko. Ale Nelí, to zvládneš. Dáme to, jdem na to. Jo, to zvládnem. Tak jsme po zubaři. Jak se cítíš? Dobře. Bylo to v pohodě, že jo? Jo. No, zase zbála ty trdlo. Skoro, že jsme to možná nenatáčeli, protože pan doktor to krásně vysvětloval, udělal ti fotky, snímek, viděla krásně zoubky, který vlastně tlačí na ty mléčný zuby, takže a vlastně... A nic mi nevytrhl, ani nevrtal. No, ten stromeček za tebou je krásný. Jinak to tlačí, tak proto to bolí, vlastně jak to poroste, nevytrhával je nic, že si příroda poradí sama, což je fajn. A teďka jdu odvíc do školy, zameškala asi první dvě hoďky, tak. Škole. To brzo v druhý třídě. Rovnou jsem po cestě se zastavila v Baumaxu a koupila jsem vlastně tohle, co mám samý na záchodě. Mám to vlastně na dámské hygienické potřeby a tak. To je vlastně de facto něco jako šuplíček, který si právě chce dát sem místo tady těch věcí, aby to tady nebylo tak bordelový. Mám tam přímo ty vitamíny a tak. A na tu šťávu, která to tady jakoby kazí. Jinak nevím, proč ji vůbec máme, protože Linka většinou chce pít hlavně vodu, malej pije čajíky a my pijeme taky vodu. Ale přece jenom, kdyby přišla návštěva, tak na to jsem koupila přímo takhle nádobku, bude to vypadat mnohonásobně líp, než to mít takhle jako barevný, takže to budu lejt do toho. Chtěla jsem sice jakoby hlavně v černém nebo ve stříbrném, aby nešlo vidět jakoby obsah, aby to vlastně víc zapadlo do toho prostředí, do toho pozadí, ale nic jsem takového nenašla a spěchala jsem domů, takže jsem vzala aspoň takhle tohle z toho a když najdu něco lepšího, vhodnějšího, tak tohle se mi schvěle hodí na balzamiko, protože nesnáším, když se prodává balzamiko a vykydá se mi to tam celý do toho salátu, takže ten ocet potřebuju tady to, aby to šlo pomalejc, že jo. No, já jdu vyndat myčku a jdu dát věci do myčky. No, myslím si, že to vypadá líp. Ještě tyhle ty léky, ale tyhle ty chci mít po ruce, protože to je, kdyby se cokoliv stalo, takže... Ale vypadá to mnohonásobně lépe, než to vypadalo předtím. Co myslíte? Jinak takový fun fact, který jsem se dozvěděla u zubaře. Fakt škoda, že jsem tam nenatáčela, ale přišlo mi to prostě divný. Představte si, že jdete k zubaři a natáčíte tam, prostě je to taky divný, no. Tak a takový fun fact, tak jsem zjistila, že zubař říkal, že poslední dobou, snad každé druhé nebo třetí dítě, tak mu nerostou dospělácký dvojky horní. Jo, tady z ty zuby. Takže jako by nechápu. Chápu to u osmiček, protože evolučně to dává smysl, nerozmělňujeme, že jo, byliny a tak, ale prostě tady potřebuje jakoby kousat něco a trhat jako, nevím, je to zvláštní, takže jí udělal celý rentgen, zjistil, že vlastně ty dvojky tam má, akorát chudinka, jak ona má ještě ty mléčný zuby, ona jakoby je opožděná v tomhle tom, ale čím díl, tak je to prý lepší, akorát tabulkově je opožděná, tak ona vlastně nahoře má tu jedničku velkou, jako ty dva mléčný zuby tady, takže obáváme se, že bude muset nosit rovnátka, protože má malou pusu na to, jak si jí derou velký zuby, takže na to jsem zvědavá, jak to bude vypadat, jinak nevytrhnul jí to, jak jsem říkala, že by bylo lepší to nechat prostě na přírodě, což já mám radši ten lékařský přístup, než do dětí něco, jakoby cokoliv zasahovat, už jakoby lékama, chemickýma, nebo prostě takhle invazivně něco operovat nebo vytrhávat. Takže vím, že je tohle to jakoby, aspoň, že jí to bolí kvůli tomu, že jí tam rostou ty zuby a říkal, že právě má kousat do tvrdýho, ale bude jí to bolet, ale může aspoň se rychlejc vlastně ty mléčný zuby vyndaj a vykejvou, protože jí se vůbec nekejvaj. Ale nejsou tam na žádném kořenu, takže jenom nedrží na ničem, takže to vypadne časem hned. Ale chce. Na to, že jí je 7,5, tak opravdu jakoby máte prv jenom 3 dospělácký zuby, takže chudinka se to protrpí, když už bude víc přivědomí a víc to vnímat. Přece jenom to 5-letý, 6-letý dítě ještě je takový jakoby malinký na to, ale už skoro 8-letý dítě vnímá víc, teda, takže to bude utrpení. A jí každá bolístka bolí a všech vždycky se vystresuje, přitom nemá proč. A jí od dětství, od miminka prostě učím, že se nemá stresovat, že všechno je dobrý, že doktoři to dělají prostě, aby nám
nám pomáhali a vidíte to, stejně to dítě je vystresovaný. Jsem pitomá a včera jsem zapomněla vyndat hovězí maso, protože jsem měla strašnou chuť na ten guláš. A teď už by bylo pozdě, protože to je opravdu velký flak masa, takže jsem objednala jídlo. Naštěstí levný, protože u nás tady vaří mlíčňák, což je mléčnej bar. No tam jedna porce stojí fakt jakoby strašně málo peněz, takže jsem si dala rybí filé a bramborový salát, vyšlo mi to asi na 70 korun, 80 korun. Objednala jsem rajskou pro malýho a pro Nelinku, tátovi držčkovku a dá se se mnou taky file obalovaný, no a zítra snad udělám guláš, počkat, zítra je čtvrtek. Jo, udělám guláš, protože v neděli jsou Vánoce, ale na co já jsem zapomněla je, já jsem zapomněla vlastně zapálit v neděli svíčku adventní a zapomněla jsem vám popřát krásný další třetí advent, takže my máme zapálený jenom dvě svíčky ze třech. A kurýr už je tady, já jdu pro jídlo. Tady to je, jdeme se nadlábnout. Mňam, už se blíží Vánoce. Co jíte na Vánoce? Kapra smaženýho nebo jen tak jakoby na másle? Nebo řízky? Nebo jinou jakoukoliv rybu filé? Nebo třeba lososa? Napište do komentáře. A taky by mě zajímalo, jakou máte polívku, jestli rybí, čočkovou, vývar. My třeba máme zelňačku, protože slavíme slovenské narozeniny Vánoce. Tak, já jsem jela pro Nelinku, jeli jsme vy. Babička hlídala malýho, když spínká. Ale Nelinka nakonec na koníky nejde, protože proč? Mě bolí záda. No, ale dneska nepřijde doktor, přijde až zítra. Mě psal Zlato. Vydržíš to ještě, jo? Nebudeme ty záda namáhat, ale chcete říct nějaký vtip? Mě taky chytly záda a mám tady takovou tu náplast, takže umíráme obě dvě. Jsme v tom spolu, Neli. Mami. Papať, bude to míček. Je mi papát. Tak, já mám tady takovouhle čepici. My jsme si ji ve škole vyrobili. My si totiž hrajeme na takový piráty. A paní učitelka říkala dneska, že se tam dneska máme vzít. Tak já jsem si to vzala. A moc mi sluší, že jo? Tak, papa. To míček teďka spapal obídek. A kdo zná digitální cirkus, tak já jsem vyrobila tu panenku z digitálního cirkusu. A tady vzadu je chorba, tu jsem vymyslela. A tady to mi nakreslila moje nejlepší kamarádka. Já jsem si to pak podle toho vybarvila. A to Miky nějaký nesvůj. Furt jenom pláče. Co je? Pupičku. Děda ti obliknul obráceně bodičko. No co to tam je? Tady máš hřebínek se zrcátkem. Na, hraj si. Ty to máš hotový, jak to? Ukaž mi, jak jsi to mohla teď rychle dodělat. To jsi nemohla stihnout přece. Takže kecáš pěkně. Nekecám. Ty, já už se těším, až bude léto, až tady ten bordel na té terase nebude. Miluju tam ty keře, tak to jsou levandule. Takže se aspoň uklidním trošku. Když mě děti budou zlobit, tak a manžel zlobit, tak se hodím do klidu aspoň. Mě strašně bolí ty záda a strašně to pálí a štípe ta náplast. Chcípnu. Nelinka řekla, že se mám jít podívat na kouzlo, takže jdu se podívat na kouzlo. Co jsi tady vymyslela? Myslím, že to vyjde. A v tom je voda, jo? Aha, to hustý. No, měla to být červený to srdíčko. Aha, já už vím, co jsi chtěla udělat. Bylo to i tak hezké. Čutí, já se těším, mamínče. No to je hrůza. Někdo mě vždycky zapoří tu hlavu, ne? Tak, jenom se podívat. Už je čas. To je hezké, to je krásné, paní. Moc hezké, už je ti líp, nebolí tě už bříško? Hele, dostala jsem, jak mi chodí balíčky, tak jsem dostala takhle jeden z těch z toho mála, tak jsem dostala balíček od mamu pro Tomiho, kde vlastně je jeho jméno na každém dudlíku, plus tady vyšitý vlastně jméno Tomy, takový to, když máte, aby vám to drželo ten dudlíček. Takže to je moc hezké a moc mamu děkujeme. Ale pozor, mně nepřišel jen jeden tady ten balíček, mně přišly další dva. A ty vám ukážu, až přijdu, protože teďka jdeme nakoupit jídlo na Vánoce konečně, protože moje lednice vypadá takhle. Já tady prostě nic nemám. Mám jenom vajíčka připravený. Dole jsou helmansky, majonézy, protože ty jsou vlastně, byly v akci, když jsem je vzala, brambory mám, ale nemám maso, nemám strouhanku, nemám jiný věc. A ještě maminka s tatínkem jdou koupit
dárek pro mýho spolužáka Endu, protože my jsme si losovali, koho si vybereme, komu koupíme dárek. Takže vlastně my jdeme koupit nějakou hezkou, nějaký hezký dárek, neřeknu to třeba jinak následuje. Takže víme, pro co jdeme a jdeme to koupit, ten se to potěší. A tak, pak vám ukážu teda ty balíčky a já jdu nakoupit jídlo. Prostě já se tam nechci crcat totiž v tom obchodě. Někdy v sobotu přes den, když tam bude, no já se obávám, lásko, že bude tam tolik lidí i teďka jako. No, ale myslím si, že méně než sobotu, veď? Ano, ano. Ale my jsme tam byli tenkrát sobotu a bylo úplně vyprodáno spoustu věcí. No, to už věcí. Nikdy nesmím udělat. Hele, nebudem to zdržovat, já mám tady Beďar, který vás zdraví, papapa. Jedeme nakoupit, ať to máme rychle za sebou, takže až tlesknu, tak budeme po nákupu. Takže 3, 2, 1... Máme nakoupeno, máme to seřazeno. Hele, do 30. No, do 1.1.2024 mě nikdo neuvidí v obchodě, protože já mezi ty zběsilí lidi nejdu prostě, protože už teďka tam bylo hodně lidí, ale ne tolik. Ale myslím si, že pozítří to bude jako... lituju vás, kteří ještě nemáte nakoupeno. Jinak, my jsme se najedli, dali jsme si Vánočku. Já jsem si koupila kulajdu, tu jsem spapala, ta byla dobrá, ale co jsem vám chtěla říct je, museli jsme jít na poštu, jak jsem se rozčilovala, že mi přišel vlastně, i když tady bydlím a byla jsem doma, tak to, ten balíček, který mi přišel ze Slovenska a babička mi volá, že musím, jakoby, že mi to musí poslat, na obličej mi natáči. Sorry, jsem trošku vyjel. Zapomněl, no. Babička mi volala a říká, hele, já vám to pošlu asi přes nějakou zásilkovnu nebo něco, co tam máte, jako DHL, DPD a teď to říkám, babi, nemusíš nic řešit takovýho, stačí přes poštu a ona, já jsem viděla vaše video, jak máte poštu daleko a že ty nechceš tam chodit a že tam je hodně lidí a tady to. A já úplně, ne babi, já už tady bydlím, já jsem doma pořád, takže to bude v pohodě. No nebylo, že jo, protože na tu poštu jsme stejně museli, tak jenom taká... Suvka, že celkem to bylo vtipný, že jsem ještě babičce řekla, ne, pošle to přes poštu, já bydlím tady, to oni jako musí to přinést. Úplně nevím, jestli můžu ukázat, protože to jsou dárečky pod stromeček. Takže, a jsem jich to nechala, a to malá nevidí, jo, takže to necháme, děkujeme babičce. Mám tady pro vás takovou menší motivaci, nebuď negativní člověk venku. Když vás někdo naštve, já nechápu lidi, když prostě já třeba, já nevím, něco se stane v obchodě prostě a nemusí ten člověk být naštvaný, tak je, já nevím proč prostě, nebuďte negativní, prosím. To mi má slíknutý kaloty. No, spadne tak akorát. Pust, jak mi vynadal, ne? Hele, já tě jdu připravit, na lince jdu připravit oblečení na zítra. Takže pojď sem dítě, ponožky, kalhotky, dávej to na jednu hromadu, prosím. No pojď. To les, tati. Jé, ale to nedělá sám, prosím, jo? Podívej. No to učíš hezký věci, jo. Pula, pápa, udělej ne. Udělej ty. Ty. Udělej ahoj. Jak je veliký? Takhle. Ne koník. Hele, nechci nic říkat, ale malej má cédo. A tomu je rok teprve. To není cédo, to jsou vrtulky v hlavě. Ty ho tam nemáš. Au, ty mě furt jenom mlátíš. Co jste tady? Že mě jenom mlátíš. No nic, jdeme tátat. Já jdu vykoupat děti a jdeme jdu udělat svače. Tak jo, mějte si krásně, skládejte básně, napište mi něco hezkého a vidíme se opět zítra, pa, no. A zítra přijde k nám zádní terapeut, protože mě bolí záda. Jo, takže uvidíte. Slyšeli i terapeuta. Jste. Tak papa. Čau.